Já mám DualShock a mám i Xbox. DualSense. Sony konečně představila ovladač chystané PlayStation 5 a vypadá tak trochu Xboxovsky. Nový kontroler se jmenuje DualSense a hlavní novou funkcí má být haptická odezva, tlačítko Share se tentokrát mění na Create a na kontroleru také dokonce naleznete zabudovaný mikrofon. Do Stardew Valley zamíří v následujícím updateu banány. Rozhodla o tom komunita pomocí hlasování na Twitteru, kdy se vývojář zeptal, jaké ovoce bude přidáno. Vítězství banánovníku ovšem bylo oprsa. CD Projektu se daří a meziročně slaví 44% nárůst tržeb. Může za to bez pochyby vydání Zaklínače na Switchi, ale také samozřejmě i Gwent. Skvělou zprávou je také to, že vývojáři i přes současná opatření prý bez problému stíhají vydat Cyberpunk, a to bez poždění. Po dvou letech od vydání se možná Fallout 76 stane tou hrou, kterou měl být již na začátku. Příští týden vychází free update Wastelanders, jenž má do hry přinést NPC postavy, příběh a pravděpodobně spoustu čerstvých bugů. Remake Final Fantasy 7 se pravděpodobně dostane i na PC. Nedošlo sice k oficiálnímu potvrzení, nicméně titulek Gameplay Captured on PC působí značně výmluvně. Do Rocket League zamíří 16. dubna nový dočasný mod se jménem Heatseeker. V něm se standardní míč promění v naváděnou střelu, která bude automaticky mířit na branky a přitom bude zrychlovat s každým úderem. Tým Ungenesuakua, rovnou se omlouvám za przdění francouzštiny, odhalil zajímavou hru Dordogne, která na první pohled zaujme netradiční malovanou grafikou, kdy každá scéna vypadá jako obrázek. A stejně tak malebně vypadala i dnešní epizoda 90 vteřin. Zatím ahoj! Když ve Stardew Valley můžou hlasovat o tom, které ovoce je to nejlepší a které by mělo být přidáno, tak mě by zajímalo a můžete napsat do komentářů, která vepřovina by měla být přidána do další epizody 90 vteřin. Já sám hodně fandím bučku a je to na mě asi vidět, ale možná byste radši něco libovějšího? No, pokud dáte přednost libovějším novinkám a zajímavým herním videím, určitě koukněte na některé z těchto. Zatím ahoj!